Takže Pepo, faninky napjatě očekávají střelec druhého gólu, Pepa Fárka. Netradiční střelec, Pepo, ale gól krásný. Takže jak jsi to viděl, tu situaci? No, ten balon jsem měl mít prvu já, ale Tomáš tam zabojoval víc, jak já, tak si ho sebral, táhnul to do lajny a dal to jen pod sebe, kde jsem čekal a jen jsem to uklidil. Střelil si branku a z tvýho výrazu byla vidět obrovská euforie. Zaťatý ruce, pát na zem, takže předpokládám, že je radost obrovská. No šílená, to je. Já jako občas dám za Bčko góla, to jsem rád, ale za Ačko to je můj vlastně první premiérový, takže jsem konečně rád, že jsem to protrhl. A můžu jen navázat teď. Že navážu teda. Já jsem viděl Martina Čiháka, pokladníka týmu, ten taky jásal hodně. No, všichni mi jásali, to říkali 500, 500, Fárky, máš to dobrý, no. Prosím tě, šel jsi tam s tím úkolem, ty jsi tam těsně předtím si vystřídal, šel jsi na hřiště, že jsi tam říkal běž a dej rozhodujícího druhého, jo, potvrzovacího. Ne, já jsem tam šel vlastně jako už jen trošku tahat čas, že jo, tak klasicky a teď prostě to na mě tak vyšlo hezky, no. Jo, prostě tenhle týden celý takový fajn, výhřivku jsme opravili, všechno klape, to je tréninky dobrý, všechno fajn. To říkal trenér, že tě chválí, že jsi ten gol zasloužil právě za to, jak jsi strávil celý týden tady opravou výhřivky pro tým, takže to je odměna a ty máš vlastně za Bčko gol minulý týden, teďka jsi střelil, takže je škoda, že tam možná že ten podzim končí, protože jsi chytil zrovna střelecký lauf. No konečně, no, ty jsem chytil lauf, jak říkáš, a to je konec, no, to je, tak nehře, zase znovu ne. Pepo, budeme se těšit, děkujeme. Taky. Jiříku, výhra 2-0 a 0. Kolikátá ta nula? Devátá. Devátá nula. Nádherný. V téhle sezóně. Ano. Jak se dneska rodilo to vítězství těžce? Bohemka, těžký soupeř. Určitě. Já myslím, že ten zápas byl obtížný, jednak počasí tomu úplně nenahrávalo, prostě foukalo, svítilo sluníčko, zima byla. A na konci skoro sněžilo. Na konci skoro sněžilo, takže už bylo vidět, že se ten podzim chýlí k závěru. A Bohemka určitě dobrý soupeř, IB se tam, myslím, jako vepředu velice dobře držel míč a snažil se tam něco vytvořit. Naštěstí si myslím, že neměl úplnou podporu okolo sebe, ale určitě obtížný soupeř a jsme rádi, že jsme to zvládli. Jak hodně zasáhlo před poločasové vyloučení a gól? Já myslím, že ten gól byl důležitější než to vyloučení, protože dneska, když byly ty podmínky těžké, tak první gól byl důležitý, zvlášť když jsme hráli proti silnému větru v prvním poločase, takže jsme věděli, že máme vítr a navíc jeden gól v zádech. Myslím, že to vyloučení, jako není to tolik znát. Myslím si, že oni se semkli, bránili dobře, nám se úplně nedařilo přidat ten druhý gól a pořád tam byla ta alternativa, že se můžou z nějaké standardní situace nebo z nějakého breaku prosadit na 1-1. A myslím, že jako celá obrana zahrála výborně a jsme moc rádi, že máme zpátky kapitána Rada Melničuka. S ním je tam, myslím, větší klid a jistota, takže jsme to dohráli a v poslední minutě Pepa krásně potvrdil. Ty sleduješ ty výsledky, viděl jsi, že ráno třeba lidi se zvítězili na uhelných skladech a že teda jsme poprvé v sezóně mohli ztratit vedení, protože v případě našeho sklopítnutí šli třeba lidi se do čela. Jak se to usadilo v hlavách hráčů? Myslím, že se to neusadilo, tak jako my víme, že když budeme vyhrávat, tak se nemusíme na někoho ohlížet. Jako samozřejmě výsledek jsme znali a musím říct, že nás trošku překvapil, protože Uhelky si pamatujeme z minulé sezóny i ze zápasu u nás, že mají velice kvalitní tým, ale tato sezóna je provází trošku kolísavá výkonnost, takže asi teďka měli spíš to své dno než ten svůj vrchol, ale já myslím, že prostě jakmile jsme se šli rozcvičovat a šli jsme na hřiště, tak jsme hráli za kopaninu, hráli jsme na to, abychom my vyhráli a abychom se vrátili do čela, ale myslím, že ten výsledek, jako jsme v hlavách neměli pod žádný tlak, jsme se nemyslím, že bychom se nějakým způsobem dostávali. Titul podzimního mistra je otevřený do posledního kola. Třeba lidi se hrajou na Motoletu, Kopanina hraje v Královicích. Jaký bude poslední mač? A budeme tam i na tom trůnu po polovině sezony? Tak já myslím, že rozhodující bude, kdo bude v čele potom 17. června, kdy ta sezóna končí, ale určitě bychom tam chtěli přezimovat, přece jenom jsme
nahoře od druhého kola, takže by byla škoda, kdybychom tam po 15. kole nebyli. Myslím, že Královicí máme z toho loňského podzimního zápasu co oplácet, kdy jsme tam 2-1 prohráli, nedali jsme v poslední minutě penaltu, takže myslím, že tam pojedeme vyhrát a když tam vyhrajeme, tak jsme prvními. Jirko, děkujem. Díky moc. Super. Tak, Kuba Sýkora. Kubo, gratulujeme k vítězství. 2-0 nad Bohemkou, těžký zápas. Tvoje pocity? Řekl si to vlastně sám, ten zápas byl hrozně těžký. Soupeř kvalitní, podmínky náročný, to hřiště v takovém stavu, v jakém je, fouká to ze všech stran, bylo to hodně o bojovnosti celý ten zápas. Myslím, že jsme víc chtěli a to rozhodlo. Takže jsme byli bojovnější tým dneska? A tak nejenom ta bojovnost, i tak kvalita fotbalová tam byla, ale určitě jsme šli víc za tím vítězstvím. Ve středu pole spousta soubojů dneska, i párkrát se narazila Ibeho, to je chlapek hora, jak se ti hrálo? Proti němu a proti urostlým klukům prostřed? Já jsem na to nějak zvyklý nebo něco, vždycky jsem byl na tom hřišti o té bojovnosti a na tu černou práci, takže pro mě je to stejný jako kdokoliv jiný. Před přestávkou vyloučení, ty jsi zaslech, co tam padlo od stopera hostů? Ne, já nevím, on tam mlel asi 3 minuty něco furt a to, takže já vůbec netuším. Jak to bylo důležitý, to vyloučení? Těžko říct, jestli ten zápas to nějak ovlivnilo nebo něco. Ona zas ta početní výhoda nebyla nebo není až tak znát v takovýchto podmínkách a v takovémhle těžkém utkání, kdy soupeř určitě svoji kvalitu měl a má a prokázal to, že jo? Takže myslím si, že to nebylo zase až tolik, že by to ovlivnilo ten zápas, spíš ten první gol, co jsme dali. Poslední minuta gol Pepa Fárka, ty jako znalec ceníku, co to pro něj znamená? Nevím, já ten ceník neznám, co to má Tomáš Šimon. Ty jsi ještě gola nedal, nebo co? Hele, no nedal. Já tam od toho nejsem. Já jsem tam od toho, aby Ibe nedal gola. A to se mi podařilo, takže já jsem spokojený sám za sebe. Pepovi to přeju, samozřejmě. Děkujeme a držíme palce do posledního kola. Díky moc, uděláme všechno pro vítězství.